Ahoj, já jsem Nasmír a vítám vás u dalšího tutoriálu ze hry Keep Talking and Nobody Explodes. Dneska se podíváme na modu s názvem Forget Me Not. Teď doufám, že jdou všechny zvuky, všechny zvuků ze hry. Ale měly být. Ano, je to dobrý. Mám tady portal room, ano, kterou jsem si stáhl kvůli jisté bombě. Nicméně, modu vypadá takto. Máme tady dva displeje, samozřejmě 10 tlačítek, kterými se zadávají jednotlivé čísla. Vezmu si Edgework a hned se můžeme na modul pustit. Jo. Už máme dva ve dvou, Unlit IND, Parallel Serial a RJPS2. Teď máme 8U9MG5. Tak. Jak ten modul teda vypadá, vidíte, že tady máme nějaké dvojciferné číslo a potom nějaké jednociferné na větším displeji. Tohle, tady ten menší displej znamená stage. To znamená, kde v tom modulu jsme. Forget Me Not víceméně boss modul. A funguje tak. Mohl bych si otevřít manuál, pravděpodobně. Funguje tak, že vám dá jednotlivé stage. Jak vidíte, tak tady máme zrovna 4. Když splníme modul, vygeneruje to další stage. A jakmile splníme všechny moduly, tak zadáme zpátky ten číselnou string. Číselnou řadu, dejme tomu. Ano. Dobře, zapíšeme si, že první stage je 4. Když splním modul, vidíte, že jsme na stage 2. A tady 5. Ještě bych mohl dodat, že se tím krásným můžete počítat počet splněných modulů. Vlastně je to vždycky stage minus 1, to znamená, že máme jeden splněný modul. Když se podíváte, tak je pravda. Tady to je zrovna jednoduchý, ale když máme třeba bombu, která má 101 modulů, třeba nějaký Centurion, tak tam je to hodně užitečné. Stage 3 je 7. Stage 4 je 2. Stage 5 je 8. Teď si to budu psat s mezerou, ty další, protože si je rád uchovávám v takto ve skupinkách po 5. Je na tom lepší kontrola, samozřejmě na vás, co vám vyhovuje víc. Teď 7 je 6, 8 je 5, to opravdu takové zvláštní překlikávat na ty ostatní, na tu druhou stranu, nicméně jste 10 je 0, a když splním tento další modul, tak zmizí ten stage counter a zobrazí se nám tady počet nějakých linek. Tady máme 10 linek z toho důvodu, že máme 10 stagí. Si možná říkáte, že stačí zadat tuhle číselnou řadu zpátky, ano, to se ale kurně mýlíte. To ne, máme tady nějaká kalkulace a zadáme do modulu nějakou modifikovanou řadu. Vidíte, že tady máme 3 buňky. První se váže na první číslo, druhá na druhé číslo a třetí na každé další číslo. Můžeme si to rovnou projet, takže první číslo se myslí... Ticho buď. První číslo se myslí samozřejmě první stage. A pojedeme podle pravidel a první, které bude platit, tak to použijeme. If the bomb has an unlit indicator, the number is... No, unlit scar indicator. My nemáme, máme unlit IND. If the bomb has more unlit than lit indicators, jestli máme více unlit než lit indicatorů. Když máme jeden unlit a žádné lit, to znamená, tohle je pravda. Ještě ale půjdu dál. Že pokud bychom neměli žádné unlit, nebo ty nerozsvícené, tak odpověď je počet těch rozsvícených. A pokud by ani to neplatilo, což je v případě, kdyby jsme měli víc lit než unlit indikátorů, ale od každého by bylo aspoň jeden, tak je to poslední číslo sériového čísla, což je tady pětka v tomhle případě. Nicméně máme tohle pravidlo a naše číslo 7. Každopádně nezadáváme sedmičku, naopak co uděláme, je, že sečteme vždycky tyhle dvě čísla. Na 7 a 4, 11 a napíšeme poslední číslici. Jen samozřejmě na vás, jak to budete dělat. Já mám svůj takový ověřený postup s tím, že si to píšu na 3 řádky. A tak mi to asi vyhovuje nejvíc a upřímně to se mi s tím pracuje asi nejrychleji. Dobře, půjdeme na druhé číslo.
If the bomb has a serial port, pokud máme sériový port, což my máme, a tři nebo více čísel v sériovém čísle, když máme 8, 9, 5, to je pravda, jsme na čísle 3. Ještě půjdu dál, samozřejmě to projedu. A pokud bylo předešle kalkulované sudé, předešle kalkulované se myslí tohle číslo. To znamená, pokud bylo sudé, což ne, ale bylo by to předešle kalkulované plus 1, to znamená, že v tomhle případě 1 plus 1. Znamená, že tady bychom přičítali dvojku. Nicméně není sudé a je liché. V tom případě by to bylo minus 1, což znamená, že bychom přičítali 0. Nicméně nám platí tohle první. A to znamená, že máme trojku, kterou přičteme k pětce, což nám dá 8. Tak. Nyní se podíváme na all other numbers. Máme tady pravidlo, že pokud jedno z předešlých dvou byla 0. Co to znamená? Znamená, že kdyby tady byla 0, nebo tady byla nula, je jedno, kde z těchto dvou by byla nula, tak tohle číslo se na to vztahuje. Protože je to jakékoliv z těch předešlých dvou. To akorát znovu tady přepočítám. The number is the largest digit in serial number. Největší číslo v sériovém čísle, to znamená devítka. To znamená, že jakmile někde spočítáte nulu, dejme tomu, kdyby tady byla nula, tak tyhle dvě další jsou stoprocentně už devítky, nebo teda samozřejmě podle toho, které je u vás největší číslo v sériovém čísle. Jdeme dál, protože to se na nás ale navztahuje. If both of the previous two were even, pokud jsou tyhle obě dvě, respektive předešlé dvě, kalkulované sudé, což máme 1,8, 8 je sudá, 1 je lichá, to znamená, to není pravda, ale podíváme se samozřejmě, kdyby byla. The number is the smallest odd digit in the serial or 9 if no such digit exists. V překladu, je to ta nejmenší lichá číslice v sériovém čísle, nebo devítka, pokud jsou všechny sudé. My máme 9 a 5, liché, a jsme sudá samozřejmě, znamená, bychom použili pětku. Nicméně to pravidlo nám neplatí, jak jsem říkal, máme jedničku. To znamená, že the number is the most significant digit of the sum of the previous two calculated numbers. No, co to znamená? To znamená, že si vezmeme součet těchto dvou předešlých, a vezmeme most significant digit. Vždycky používáme takzvaný least significant digit, třeba v tomhle případě. Kdy máme 4 a 7, tak je to 11, napíšeme jedničku v obou případech. Nicméně, kdyby to bylo 12, tak napíšeme dvojku, neboli to poslední. Tady ale používáme most significant. To znamená, že kdyby náš výsledek byl 10 a víc, tak automaticky vždycky používáme jedničku. 8 plus 1 je ale 9. To znamená, že my dáme akorát 9, protože to je least i most, máme jenom akorát jednu cifru. A sečteme 9 a 7, což je 16. Pozor, teď už ale nesčítáme tyhle dvě, protože se vracíme na pravidlo if both of the previous two calculated numbers were even. 8 a 6 jsou obě sudé. To znamená, že to číslo, které teď budeme sčítat, je smallest odd digit in serial, což byla ta naše pětka. 2 a 5 je 7. A máme tady opět dvě, ani jedno z nich není nula. A obě dvě nejsou sudé. V tom případě se sčítáme. Doporučuji tyhle dvě pravidla si zapamatovat na spaměť, protože když děláte forget me not při nějaké větší bombě, je to užitečný. A vlastně můžete třeba 20 stagí vypočítat za necelou minutu. Nebo to dělat celkově průběžně a víme, že tam tady zasínají světla. Nicméně jdeme dál. 6 a 7 je 13, to znamená, že napíšeme jedničku, že používáme most significant digit, na to pozor, to v tom dělá hodně lidí chybu. 8 plus 1 je 9, teď se akorát přesuneme na tu další skupinku 5, to je krásné panoráma noční oblohy, můžete si užít výhled. 9 a 7, opět obě dvě nejsou sudé a ani jedno z nich není 0, to znamená, že to je 16, takže použijeme jedničku. 9 a 1 je 0. A pozor, máme tady nulu. Nula tedy znamená, že the number is the largest digit in serial. Použijeme devítku. Použijeme devítku v dalších dvou pozicích. Jak vidíte, jsem říkal either of the previous two. Znamená, nezáleží na tom, na jaké číslo se vztahuje to i na tohle. Můžeme tohle akorát spočítat. 9 a 6 je 15, 9 a 5 je 14. Ani jedno z nich není nula. A obě dvě nejsou sudé. 5 a 4 je 9. A máme 9 a 2 je 11. 4 a 1 je 5.
Opět to ani jedna není nula, obě dvě nejsou sudé. 0 a 5 je 5. Tohle, tento řádek 8, je prosím pěkně náš output, to, co zadáme do modulu. Takže jakmile je všechno splněné, my akorát řekneme našemu diffuserovi, aby zadal 1, 8, 6, 7, 9, 0, 5, 4, 1, 5. Dejme tomu, že to se třeba překliknu a zadám 9. Samozřejmě se teďka tady objevila nějaká letka. To neznamená, že to je to, co jsem zmáčkl. Je to náhoda, ale neznamená. Vlastně my jsme zadali těch prvních 5, akorát se nám zobrazí, které to číslo bylo v té dané stage zobrazeno. To znamená, že my máme 9. A 9 to znamená, že 9 byla zobrazená. Expert nám třeba řekne, ale ty jsi mi dal 6, no nic, tak to přepočítá. A odpověď teda bude 0, 5, 4, 1, 5. This was exactly the way. Tak. Tohle by bylo pro tutoriál z modulu Forget Me Not všechno. Jak říkám, je to trošku tricky modul. Nicméně pořád to není nic hrozného. Nejhorší pravidlo je asi tohle, když si fakt musíte zapamatovat, že to je most significant. Nicméně uvidíme se u dalšího tutoriálu. Já se prozatím loučím, kdyby byly nějaké otázky. Určitě se neváhejte zeptat do komentářů. Já vám děkuji za shlednutí. A jo, dejte like a odebírejte tento kanál. Zatím ahoj.